Takže ty jsi zjistil moje krytí. Johnny prokoukl naše krytí, no. Ojojoj, takže nejenom s náma bylo vyjebano. Aldo Burrows, otec Lincolna Burrowse a Michaela Scofielda. Lala. Ne! Ty vole! Veliku, neser mě! Takže holahou, dobrý den dámy a pánové, tady Pír.cz a já vás zde vítám u dalšího partu na naší sérii ze hry Prison Break The Conspiracy. Skončili jsme tam, kde v předešlém partu, a to tady na vězeňském placku, na tomhle vězeňském dvoře, u jistých dvou postaviček, které se objevily i v seriálu, a to přesněji tady Bílej T-Bag a Černý Sinout. A podle toho, co si tady tíhle dva šuškali na konci předešlého partu, jo, tak se hlavní postavička tady tohohle seriálu, Michael Scofield, z nějakého záhadného důvodu ocitl ve cvokárně. Prostě v psychiatrickém oddělení této věznice. No a proč? Proč není to z toho, že by se zcvokl z toho věčného plánování? Ne, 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 dámy a páni. Stala se menší taková nehoda, jo, kde prostě prozkoumaval tu unikovou trasu z téhle věznice a stalo se to, že když se ukrýval, tak se nedopatřením opřel o jistou vařící, to zní moc drasticky nějak, o trošku teplejší trubku, víte co, opřel se tam celýma zadama, jo, a jelikož on je potetovaný, jo, celý a má tam v tom svojem tetování ukryté ty planety tady téhle věznice, jo, tak v tom byl potom to menší popáleničko, takový trošku větší problém se z toho stal. A proč? Protože když se logicky spalil, tak tam byl takové spálené kolečko, jo, které respektive odstranilo kus toho jeho tetování. No, a problém je na světě. Pokud teda vám to nějak trošku v té hlavičce šrotuje, tak můžete jistě vědět, oč jde, no. Prostě mu to tetování zmizlo a podle toho nemůže pokračovat dál a celá práce se zastavila, dámy a páni. A proto se respektive ocitl na té psychiatrické léčebně, protože už se tady setkal ve vězení s jistým vězněm, už s několikrát zmiňovaným Charlesem Haywirem Patošíkem, jo, který díky svému postiženému mozku jaksi dokázal celé to tetování namalovat na nějaké ty svoje skici, na nějaké ty své cary papíru, či co to je. Jo, a právě takhle se zase opět po druhé Haywire a Michael Scofield zneužít a proto se tam nechal zavřít. Takže tady v téhle té časové události první série tohle seriálu jsme. Jo, asi takhle, dámy a páni. A jelikož Michael Scofield je teda na tom, na té cvokárně, tak po něm zbyla prázdná cela a celá ta osmička z Fox River, jak si říkala, celá ta banda vězňů, která vzala do zaječích a říkalo se jim tam potom pak v druhé sérii, jo, se teďka snaží o to, aby se nikdo cizí do té cely nenastěhoval. Bohužel se jim to nepodaří, protože my máme za úkol tu celu odkoupit a to si kurva pište, že ji odkoupíme. Jdeme na to, takže kdo to tady má na starost? Tamhle ten oficír, pokud se nepletu, tak je to oficír Geary, či jak on byl, on měl na svědomí tam kupčení s těma celama a respektive vždycky ždímal s vězňů peníze a tak. Takže jo, dámy a páni, takže si tam hezky za ním dosprintujem a půjdeme teda nějak posmlouvat nějak za levno tu cenu snad. Hele, moment. Sukre, seš to ty? Seš to ty a ten tvůj brachanec, který ti respektive sehnával pro Scofielda tu bacharskou košili, kterou respektive díky tomu, že se opřel o tu trubku, propálil a teď mu respektive vysvětlil, jak se to stalo. No, já tu nebudu nějak zajíždět do detailu, jo, kdo prostě má v tom trošku guláš, o čem tu mluvím. Podívejte se na ten seriál nejdřív a potom se zpětně podívejte na tady tuhle tu sérii, když tak. Jo, ti, co ví, tak to ví, jo, a ti, co v tom mají guláš, tak podívejte se nejdřív na to, no. Tak jo, takže asi jo,
já si to tak aspoň myslím, jo, že to je ten Brachanic, i když opět to není ten herec, který ho stvárnil v seriálu, ale zase úplně randomly vygenerovaný ten cip už nějaký tady vymodelovaný. Tak jo, jdeme teda vysplnovat, takže oficíre, dej mi celu. No to víš, že jo, no mám tam moc zimu. Pětistovku chceš, jo? Ty vole. Nevšiml jsem si, že to je nějaká Nobel cela, jo? Ještě k tomu tam máte fušerský záchod. Podívej se, co tam Michael s tím zrobil. Jo, vy to nevíte. Ale já, jakož jsem viděl seriál, tak to vím. Máte tam na piču záchod. A ty chceš za to tolik, kdyby ten záchod byl aspoň pořádku naleštěný a jmenoval se... porcelánový trůn pro hadavého Honzu, tak vole, tak aj neceknu, ale jinak prostě, ježišmarja, ty jsi ždímačka na peníze, ty ždímaš ty vězně, no však počkej, já si ty peníze seženu. A jak, dámy a paní, jak se tady dají narychlo sehnat peníze, jak, no, řešení stojí přímo před náma. Mr. King a jeho nelegální zápasy z vězní. Ale než teda tam půjdeme, dámy a paní, než teda tam půjdeme, jo, tak se půjdu nejdříve vycvičit na boxovací pytel, protože jak jsem si všiml, tak můžu se vylevlit už na boha, na maximální bitkařský level, který tady jde, a potom budu moci zvládat všechny vězně levou zadní. A jinak jak tak koukám, tak jsme oškubaní o veškerý dolar, který jsme měli. Vypadá to, že jak nám to tam minulém partu Belik nás obral o ty prachy předtím, než jsme šli k výslechu k tomu agentovi, ze kterého se pak vyklubal otec Michaela Schofielda a Lincolna Barrowse, no tak vypadá to, že že tomu tak je, no. Že to nebylo jenom takové, aby se neřeklo, že ho tam jenom tak pošle. Takže vypadá to, že nás obral fakt solidně o veškerý dolar, no však my si to pak s Belikem někdy vyřídíme, snad. Nebudu ještě spoilovat nějak, během tohohle partu se to dozvíte, ale teďka by mě zajímalo, kde tady máme, jo, tam je boxovací pitlík. Tak já si zajdu do toho pitlíku zabušit. Tak jo, budu mít teďka černého trenéra, je to trošku politicky vyrovnané. Vždycky mě myslím trénoval buď bílej, anebo černý? Já jsem si nikdy na ně nedíval, kdo to tam by vždycky říká to come on punch it. A vím, že to bylo hodně většinou času bílej. No, tak pojď. Tak jo, úder. Silnej úder, dobře. Kryt, dobře. Tak, teď jsem borec. Tak, no tak. Jsem už na bůha? Už jsem na bůha teďka, tak. Nečum do piče. Vytrénujeme se, podíváme se. Oh, no, to už je silně, to už je. To je vončo. To je vončo, dámy a páni. Teď už budeme dávat každý fight levou zadní. Tak, bum, a loket. A teď tebe ještě, no, pojď. Au. Nebyl jsem se už tak s tebou čirou náhodou? Ty. Mňupé, vole. Když budu čekat na protiútok, tak by už tě mohl mít dávno skoleného, no. Nemáš kam utéct, tak tě tady hezky takhle v rožku skopu. Teď tě dorazíme, odkopneme. Máš to. A teď jdeme za Kingem. Takže vypadá to, že jsme teda ten boxující bůh podle tady toho všeho. Jo, takže zvládneme jakýkoliv fight levou zadní, takže si vyděláme hafo peněz nejenom na tu celu. Ale jestli se nám i zadaří, tak se i zkusíme celý potetovat. Jo. Tak jo. Kingu.
Potřebuju bitku. To je málo, já potřebuju 500. No dej mi cokoliv, ať to mám. Oh, Belika. Tak tady je to, jak jsem si říkal, jak jsem vám říkal, jestli to s ním vyřídíme za to, že nás okradl o penízky. Teď si to hezky zase z něho vyždímáme zpátky pomocí bitky. Tak jo, teď je na nás Simut Belika. Musíme vyhrát, protože jestli ne, tak nebudou žádné penízky a budeme to muset zkusit znova. Takže vypadá to, že i nejvyšší bachař o tom ví a jediný, kdo o tom pravděpodobně neví, je ten ředitel. Protože s ředitelem se tady být ve věznici, no to by bylo takové trošku divné. Takže jako King říkal, že bojuje tvrdě Belik, jo, ale nezdá se mi, že by bojoval nějak tvrdě. Bum! Jsem čekal, že to bude silnější kafe teda. Tak jo, dej mi prachy a uvidíme. Newhouse rules, scumbags. The rent's gone up. Hand over the dough. No jo, musí si nějak vylít srdíčko, Brede. Takhle to vypadá, když někdo někoho poníží a ten ponížený pak kope kolem sebe. Takže zvýšil nám nájem. Takže kolik si mi dal? Nula? What? Já mám mít 500 u sebe, ukradním Belikovi peníze. Aha jo, vlastně, on si zebral všechny peníze. Říkáš nové, teda, že si zebral všechny peníze, jo? A že musím se teďka proplížit a vzít si je Belikově kanceláři. No. Čekal jsem nějaký tuhý souboj s Belikem, jo, ale zase teď jsem si vzpomněl, že v třetí epizodě by, jak on se tam, v třetí sérii tady tohle seriálu, jako tam byl v jistém díle se být s jedním vězněm, jo, a nebylo to nějaké moc růžové, nemít ty svoje hadry přivázané na rukách, které si ještě předtím namočil do nějaké chemikálie. Jo, tak by byl v prdeli, protože když to měl namočeno takové té chemikálie, tak on potom... Co on to tam měl? Já nevím, co to měl, ale prostě... Když on chytl nějakého toho svého soupeře, ten Belik, jo, tak ty výpady z té chemikálie trošku... No, trošku omamili toho jeho soupeře, víte co? A potom ho byl schopen Belik dodělat levou zadní. No, takže tohle možná vysvětluje, proč to teda teďka s náma Belik tak projel, no. Každopádně, dámy a paní, než si zajdeme pro ty prašulky za Belikem, jo, tak já si teda jdu vydělat nějaký pořádný balík, jo, a hej, říkám, že si chci vydělat nějaký pořádný balík na kérky. Nemůžu? No vlastně, dokud asi nezískám ty peníze, no tak nemůžu, co? No, tak se teda nejdřív proplížme do té Belikovy kanceláře, sebereme ty peníze a potom si půjdeme tady okerovat celé to naše tělo. Sexy tělo. Sexy. Tak jo, ale kde pak máme jít, jo, tady. Takže už vidím problém, až přelezeme skrz tady ten, skrz ten plot, protože tady máme bachaře, takže já se skrčím, ať jdeme ještě potíšejc. A teď musíme vypačit dveře za zady bachaře, který je kurevsky blízko, takže musíme opatrně. A nesmíme to posrat, protože tady je celkem... Protože je tady dosti těch... Já nevím, jak se to jmenuje v těch zamkách, no co musíme vypačit, no takových těch... blbostí, no já nevím, jak se to jmenuje. Tak máme se takhle proplížit na PTčko, jo, takovýmhle záhadným způsobem. Teď mě tam najít, ne vlastně ne, Abruzio vlastně minulé týbek podříznul a odvezli ho pryč helikoptéře, takže s Abruzim už nemusíme si mít nějaké starosti.
Tak teda jo. Teda vlezeme, no, a... No vydá. Myslíš si, že jsi nevinný? To tady říkají všichni. Všichni tu jsou nevinní, právník to posral. Víš co. Tak zase tady naší oblíbenou stříčkou, já už tu jdu po třetí, kurňa. Bo už po několikáté prostě tady jdu zase se proplížit, takže... Kde to mám jít? Ukradní? Já si myslím, že to bude nějaká jenom bouda tady blízko to na zahradě, tady to vězeň placu. Já budu muset se teďka plaučit skrz celý vězeňský komplex, no tak to je vážně skvěle. Tak slez. Slez Tomášku a nenech se chytit, protože stealth akcička je tady. Tak, postal servis tu je, bez postal Dudy. No OK, no snad nám postal Dudu nezabásli za příliš velké množství, za brutální množství brutální brutality, snad ne. Tak, oplá přes plot. A teďka, oj, co mi skáčeš přes to, když nepotřebuju. Teďka se proplížit tam k tomu X-ku, tak já budu doufat, že to teda není daleko a ještě za ten part si, oj, stíneme nějak pokerovat to těličko naše sexistické celé. A k tomu ještě zaplatit za celu. Oj, oj, oj. Kurňa, kam mám jít? Já se tu kolem nich nemám jak proplížit. Já se kolem jich neproplížím, bo mám počkat až ti dva rokecají a potom to. Potom se tam nějak proplížit k těm Itongům, či co to tam je. No to nejsou Itongy, pravděpodobně. Asi nějaký písek, nebo jenom cement, pravděpodobně. Jo, to je cement. To není Itong. Tak, teďka proskočit tudy maže a... Jo, a tady to je hned kanavida, tak to zase nebylo tak daleko. Ohoho! Hehe, blbej údržbař. Nejdeš tu, že ne? Ne. Už jsem si věcí, že tady se půjde někde zašít. To bych si dal tady potom s tím ukrytem. Oj, o, kurva. Kurňa, brede, nečekal jsem, že to budeš ty tady ten bachař. No dobrá. Oj! Sakra, sakra, veliku! Oh. Jsem trošku posral, no. Víte aspoň, co se stane, když skřípnete blízko bachaře během toho, co pačíte dveře. Jo, co se stane. A ještě zvlášť, že to velik. Jo, co se stane. Ten je podezřelejší víc než jakýkoliv bachař. A on si všimne jakéhokoliv zvuku a když něco nesedí, no. Tak je potom zle. Takže nesmíme skřípnout tady během pačení, jinak je s náma amen. Ale přísám, že takhle, že to jsem nečekal, že já skřípnu a on si to hnedka všimne, no. Maras. Ale jestli jinak víte, co by mě zajímalo, dámy a páni? Co by se vlastně stalo? Bo bych chtěl vidět prostě potom ty následky, že kdyby ta hra nekončila tím, že vás ten dozorce prostě chytne, jo, a prostě game over a stiskní pro znovu načtení. Jo, mě by zajímalo, co by se stalo, kdyby fakt šlo vidět, že ho prostě chytne a co mu udělá. Jo, já vím, že určitě si koupí nějaké další léta stravena tady v tom vězeňském komplexu, jo, to určitě. Ale jestli ho potom ti bachaři zmlátí za to, že není na tom svém místě, kde má být, nebo co? No, prostě je to spekulování hodné. Takže ale to nás teď nemusí srát, protože úspěšně jsme sebrali penízky a teďka je musíme předat panu královi, teda panu Kingovi. Nemyslím našeho toho českého youtuberského krále Jiříka, ale
Mistra Kinga. Kurňa, ta kamera je i tady, sakra. Tu jsou dvě. Já si říkám, co mi tady to použít. Dobře, během stealth akcičky si zavoláme. Nikdo nám to nebere. Vypadá to, že na linku sexuální důvěry prostě nám odstřihli tady, aby peďoši neměli kam volat, víte co. Tak. Vypadá to, jestli tu neškrtneme, no. Tak jo, odpoj kameru. A teď zpátky skrz tu branu a uvidíme, kam se dostaneme. Mám tady vůbec jít, nebo mám... Ne, tady se dostanu, protože tam je ostnatý drát. Takže celý komplex takhle obejít kvůli tomu, že tady je ostnatý drát. A nedostanu se tam. Tak. Tady už to uklidili, protože co si pamatuju, tak tady bylo celkem dosti rušno. Samí udržbáři, kam si mě dokonce jeden udržbář všiml u těch schodů. No, bylo to velice pěkný. A hele, couva, doufám, že mě neuvidí v zadním zrcátku, parchant. To bych nechtěl. Chceš plhat? Jo, tady potom, po paleťaku a teď slezeme tady, opla. A bum. A je to. Nazdar Charlesy, Westmoreland, AKDB Cupre. Zašitej, jak to, že neplánuješ s ostatníma útěk z vězení? No jo, vlastně, v tom je háček. On je v tom háček, co? Michael se vám zcvoknul, no. Neboj se, nebude to na dlouho. Však ty se dočkáš. Uvidíš svoji umírající dceru, neboj se. Takže jo. Takže se půjdeme teda hezky zpátky převlíknout, protože tu nemáme co dělat. Uvidět nás hlavní šéf tady tohodle petečka. No, tak by to byl kurva problém. No jo, byl. Takže se hezky převlíkneme a půjdeme panu královi, teda mistru Kingovi, hezky zaplatit ten fight, jo. Nebo respektive mu dát všechny peníze, které Beric tam vyždímal. Nám nechat tu pětistovku. A můžeme si hezky koupit ten. Tu celu od Michaela Schofielda. Takže to zní jako plán. Plán na několik následujících minut máme. Na těch 7 nebo 6 posledních. Za tenhle ten part. Kde je, vole? Kingu, debile. On nám útek. Aha, ne, my musíme jít už... Jdeme vysmluvat nejdřív to a pak si Kinga najdem. No dobře. Tak jo. Naval už tu celu. Tady máš těch 500 babek. No. To víš, no já jsem Korba. Já jsem se vytrénoval na boha a je to. Tak, jdi do prádelny. Já nechci jít do prádelny. Já chci kurva najít toho Kinga. Jo, a na nějakých zápasech se dohodnout. Tady máme Kinga. Kingu. Chci se pobít. Chci kurva vydělat nějaké money, ať si můžu potetovat celé tělo. Ať jsem jo ten echt prison gangsta. Takže soda pop, toho už máme za sebou, kde jsme to předtím skončili. Jubox? Ne, jdeme se pobít se svatým Patrikem. 125 a pak budeme postupovat nahoru. A nebo víte co, uděláme to jinak. Vezmeme to od toho. Od nejslabšího po Big Money Sony. Ty vole, Sony! Co tu děláš? A jak to jsi nám zčernal? Z dinosaura se nám stala nějaká zčernalá fosílie. No to si děláš srandu. No dobrá, jdeme se pobít od Soda Popa. A potom vyjdeme ku Sonymu. Nepůjdeme takhle, jo, ale půjdeme hezky dolů. Toto. Až jdeme zase zpátky tam k Sonymu. Big Manymu. Tak jo. Takže odvetu, máš... Soda Popeči, jak se jmenuješ, máš šanci mi teďka dát odvetu. Ale to se ti nepovede, protože...
Protože já jsem vytrénovaný na Boha, teda na Boha, a natrhnutí prdel ještě víc než minule, ty parchante, takže ještě ti kopnu takhle do půlek, ještě dorazím úplně, koptě. Tak jo, takže kolik já tak budu asi, kolik si vyděláme? No, řekl bych, že já bych si zkusil vydělat tak nějak tu tisícovku, jestli tady teda není nějaký limit na to. Tak, Louis de Bomb. Louis de Fides by tu nebyl? S tím bych se klidně popral. To byl tež bachař, kurde dobrej. Ludvík Cruchot. Kdo neví, kdo byl Ludvík Cruchot, jedna z rodin Louis de Finesa. Je kurva fakt mladý a neví, co je klasika. Tak, ještě jednou. Do pytla ti kopnout, no to bylo sice do břicha, ale mám to byl i pytlík, no. Je to na pytlík. A, achievement nezraněný. Výborně, Guma Jake. Tak jo. Z Gumy Jakea uděláme šprc Gumu Jakea, co říkáte? Já bych řekl, že to je velice dobrý nápad. Tak. Ten má chráněné ruce, ten si bude myslet, že nějaký borec, když má tady takovéhle nějaké radoby rukavičky, či co tady s tou udělané. No, jemu to k hovnu, protože teďka, jak říkám, veškeré vězny teďka tady zbijeme levou zadní. Bez problému, vidíte to. Livebary nám tady utíkají teďka krásně na básem. Kuře César! Caesar! Kuře. Čokobo? To snad ne. Nečekal jsem, že se tady budu být s tolika lidma. Se Sonym, vole, s Čokobem. Kdo tady ještě bude? Ještě mi řekni, že tady se bude někdo jmenovat Matt. A hezky to bude, hezky to můžu tady zabalit, tyjo. Tak, protiútok. Tak, bleskové reflexy, další achievement, že jsem udělal několik těch určitých protiútoků, kolik jsem jich měl udělat, nebo co? Tak, kopti jednu ještě, tak. Dorazit. Tak, hezky, pon Soinage, nebo Morote Soinage, vyberte si, co to bylo. Kdo dělal judo, tak jistě ví, co jsem teď řekl. Tak, juboxa jdeme zbít, narveme do něho peníze a kurva budeš hrát, ty budeš zpívat, kurva bolesti budeš zpívat, z toho juboxa vole bude řvat nebo zpívat ta píseň, bolestná píseň smrtící. Tak, no pojď. Tak ještě jednou kopnou, tak kurva ty by měl zlomenou klíční kost, kdyby to bylo dobře mířené, tak, ještě do kulek. Ať nemáš čím se množit, tak a nebude žádný jukebox junior. Tak, svatý Patrik. Tak. A je tady svatek svatého Patrika, tak pojď. Skoro 500 za tebe vždy mám, no, tak uvidíme, co teda s tebou provedeme. Tak pojď, Patriku, tak. Ještě jednu takovou pořádnou ránu kopnout do tebe, no aspoň je to takové trošku akčnější, ten padeč, že jsme se skoro nikde nedostali, víte co máme sice za sebou stealth akcičku, ale to nás vůbec nesere, že jsme se nikam nedostali. Důležitější je teďka náš vzhled tady, abychom vypadali jako vězni. A splynuli s davem. Tak. Hele, cena se nám zvýšila teďka na 620. Dirtnap DiMarco. Aha, ne, to je moje, to jsou moje peníze tam. Myslím, že tolik dostanu za zbytí toho. Aha, takže já jsem dostal 100 jenom. No dobře. Dirtnap DiMarco. Tak pojď, DiMarco. O, kurde. Ten už je dobře vypracovaný. No tak. Pojď. No vidíte, jak se nám to hezky povedlo. A moje silnější rana byla rychlejší. A silnější určitě tež. Tak, pojď dorazit. Kurde, to bylo rychlý. Tak. Flat Tire. 155 babek za něho dostaneme, když ho zmlátíme. No dobra. Kurde, škoda, se nemůžu pobít ještě s nějakým bachařem, abych získal tež takovou 500.
Škoda, škoda, škoda. Tak pojď. Au. To víš, že jo, to se ti tak nepodaří. Na Tomáška pak snad nikdo nemá. Jen já. Protože to jsem já. Tak, do křiža. Bude tě dloubat v křiži, až se z toho probereš. Ale to mi vůbec nesere. Tak. Pain Train. Tak, jdeme zmlátit bolestivý vlak. Jawajs. Tak doufám, že to teď nebude rasistické. Že tu mlátím negry nebo něco podobného. No co, no tak. Tam se kurva někdo mlátil v mafii, co si pamatuju, že tam měl někdo problém s Číňanem. Myslím, že jsme se tam byli s tím, s Číňanem, mám taký pocit. V nějakém trénujícím tom zápase, než jsme se respektive vypracovali nějak té věznici. Když jsme se tam učili nějaké ty bojové, nějaké chvaty, nebo tak, mám taký dojem. Jo, sorry za moji neznalost Mafie 2, já vím, že bych to měl znát, ale už si to nepamatuju, je to nějaký roček zpátky, co jsem to hrál, tak. A poslední 200 a pak se půjdeme hezky potetovat. Takže jsme se tady prali teďka možná fakt celým křídlem a viděli jsme si, kurde, litr. Litr a něco. Počkej! Tak, to jsem chtěl udělat, tak a pojď. No pojď, bum ti jednu. Kop ti jednu. Bum ti jednu, mazej zpátky na zem, tak, tam patříš. Tak. Říkám, že patříš na zem, tak tam zůstaň. Bum. Ipon! Sodemate! Tak. Myslím si 1285, že to stačí. Jdeme se pokerovat. A to je poslední věc, co za ten part uděláme. Kerka. Jo. Yeah. Takže. Tady z téhle strany to máme. Tak, teď bych to rád nějak otočil. Takže druhou ruku si potetujeme. Dáme si něco za 100. Ne, tady si dáme druhý nůž. Budeme mít takové dva nože tady hezky, že budeme mít ostré ruce. Jo, tak nějak si to domyslete. Tak, co si dáme na zara? Buď tyhle ty křídla. A to stojí 500 všechno. Co si tu dáme? Těžké, velice těžké, netopír, abychom si mohli dát. Ať uděláme odkaz na toho, ne? Na Batmana. Ale moc se mi to nelíbí. Orla, že bychom si tam dali. Nevypadalo to špatně. Už. Nechci mít samé ty nože vytetované na zadech. Vlky? Ne, to není vidět. Tohle si dáme třeba, tohle vypadá pěkně. Tak. A ze předka budeme, a měli bychom být celý, co si dáme ze předka, takže co tu máme? Kurňa, levou plíci, že bychom stali? Nějaký nápis, že bychom si dali, ne? No, dáme si to červené, budeme mít ohnivou hruď, kurde. Tak. A měli bychom být potetovaní celý, ne? Ne, hovno, ještě ramena nám zbývají. Ještě ramena. Na ty jsem zapomněl, počkej. No vida, ramena. Za to jsem měl dostat achievement. Asi nic jsem nedostal, tak divný. Jo, ufona si dáme. Jo, pojď, ufona. No. Ale zbývá mi ještě, já si dám ještě jeden zápas a pak to ukončíme, půjde ten part o pár minutek delší, no, co se dá dělat. Dáme si to zase ze Sony, ať neřeším 200, jen to hvízdne a můžeme se jich hezky potetovat. Tak a už vypadáme o něco k světu. Tak pojď, protiútok, bum, ty, hajzle,
Kamo, jak si ti to nejde, ta orveta, jak si to flákáš, 10 000 se mi povedlo skolit, ale jenom na takovou krátkou chvilku. No, pojď, ty hajzle, já tě sejmu, tak, pojď. A... Dobrá, a můžeme si potetovat poslední část našeho tělíčka, sexistického kerka. Tak, a teda tahle ta strana, takže co tu dáme? Brotherhood Forever, ne. Hellboy nějakej, nebo co? Nevypadá to špatně, no ale... Srdíčko? Ufon? Napalm? No to víš, jo, ne. Ne. Asi dám toho Hellboye asi. Tak, potetovaný. Všechny části těla máme potetované, takže můžeme si odškrtnout další cíl, který jsem tu chtěl dosáhnout. Potetovat se kompletně. Výborně. Takže jo, dámy a páni. A tímhle si ukončuju tenhle ten part.